Zdravím všechny. Já jsem Anatreus a tohle je projekt L. Jedná se o takovou logickou tetrisoidní hru, která si prošla Kickstarterem. No a nakonec díky Blackfire, nebo respektive díky Asmodee, po který spadá i náš Blackfire český, přišla do retailu a přichází na náš trh česky. Jinak hra je určená pro 1 až 4 hráče s herní dobou okolo 30 minut a s doporučeným věkem 8+. Všimněte se takový netradiční obal té krabice, kdy vůbec nejsou žádný loga těch vydavatelství. Jo. Má to prostě krásný takový čistý design. To vás úplně zaujme nejvíc. Zezadu pak vlastně nakreslený, co vás už mě zhruba čeká, jak to zhruba vypadá na stole, ale jinak to má prostě takovýhle krásný čistý design. A já myslím, že to musíme prodlužovat a můžeme se mrknout dovnitř. Já se přiznám, že logické hry obecně teda moc nehraju. A už ne, vůbec moc nehraju hry s krátkým časem. Protože když už mám čas, tak radši si zahraju něco pořádného velkého, ale tohle to mě zaujalo vlastně tou jednoduchostí, tím čistým designem a vlastně tím, jak žádnou takovou menší hru nemám, tak vlastně pořádně nevím, co třeba hrát na dovolený nebo při nějakých jako příležitostech. Takže dost okecávání osobních preferencí či dojmů a můžeme se mrknout dovnitř. Takže, hned tady na vás mrknou pravidla. Já se přiznám, že je neznám. Pravidla jsou mnohojazyčná. Pokud mě zrak nešálí, ano, jsou ve 4 jazycích. Takže ve finále ty pravidla nejsou tak dlouhý, což je super. Takže projdete to, naskočíte rychle do hry. Tak, pak tady máme přehledové kartičky. 4 pro každého hráče jednu. Zase ve všech těch 4 jazycích. No a vlastně na té přehledové kartě máte, co ve svém tahu můžete provést za akce. Potom tady máte úrovně jednotlivých dílců. A jedna ta karta se odlišuje tím, že je na ní začínající hráč. Takže pravděpodobně tohle bude mít začínající hráč a pak všichni následně po něm. Jo, takže hráčská karta s akcema, jednoduchý, přehledný. Můžeme jít dál. Pak tady je takovýhle oddělovač. A nebyl by to Tetris, kdyby to tam nebylo takhle hezky uspořádaný. Tak do čeho se pustíme prvního? No, ono je to vesměs jedno, protože ty komponenty jsou tady dvojího typu. Buď tady máte takovýhle destičky, jo, do kterých pak se snažíte vkládat jednotlivé kostičky, jakkoliv skládáte Tetris, to jsou tyhle ty. A nebo tady máte prostě ty jednotlivé dílce. Takže se mrknem nejdřív. Nejdřív se teda mrknem na ty destičky. Jsou tady ty destičky teda dvojího typu. S bílým pozadím a s černým pozadím. To bude pravděpodobně asi nějaká složitost. Přiznám se, že nevím. Moje dojmy jsou úplně čistě. Takže to vidím poprvé, stejně jako někdo, kdo se na to bude koukat. Jo, takhle vypadají ty dílce. Čistý, nádherný. Černý do toho bílý, kam se to vkládá. Úplně takhle si představuji jednoduchou logickou hru. Ona bude teda jako jednoduchá pravidlama, ale nebude zcela jednoduchá, aspoň co jsem slyšel, na to hraní. Ale o tom to přesně je. Všim, že se tam dají nastavovat i nějak úrovně té složitosti.
Já to teda načnu všechno. A můžeme se podívat, jak vypadají, nebo v čem jsou jiný ty destičky s černým pozadím. Jo, tak je to tak, ne. Tak jsem si myslel, že ty s černým pozadím tady mají jenom tu žlutou kostičku. Nejsem si teda teďka jist, jestli je to v té složitosti. Ty obrazce teda jsou větší rozhodně. Možná, pravděpodobně to bude ta vyšší obtížnost. No, takže tohle to jsou destičky, které pak máte nějakým způsobem rozložené na stole. A vy si vždycky nějakou tu destičku vezmete a snažíte se postupně tam vkládat tyhle ty všemožné tvary tímhle tím způsobem. Pak tomu dáte zase další. A tak postupujete dál. Škoda, že to nebylo úplně v záběru. Pardon, teďka jsem kopnul do kamery, omlouvám se, možná to trošku zaházelo, ale myslím si, že to nebude nic hroznýho. Jo, takhle to tam skládáte krásně. A když se vám to povede složit, zaplnit, tak si tu destičku vezmete k sobě stranou. Tohle to získáte jako odměnu a tohle budou potom závěrečný body na konci. A o to jde. Nasbírat co nejvíc těch destiček a získat z toho co nejvíc vítězných bodů. Kdo jich má nejvíc, ten vyhrál. Takže takto velmi prostě ta hra vypadá. A je to přesně to, co jsem říkal, když třeba nevíte, co si zabalit na dovču, nebo třeba nemáte tolik času na hraní, nebo vás to zkrátka prostě baví, tyhle ty hry. A nebo prostě přijdou kamarádi známí, který třeba tolik destoufy nehrajou nebo je neznají, tak s nima můžete zahrát takovouhle krásnou, jednoduchou záležitost. Já furt říkám jednoduchou, ale jako jednoduchý je to těma komponentama, ale netvrdím, že to je jednoduchý herně. Jo, to se mi strašně líbí, jak je to prostě čistý, minimalistický design, černý s bílým a pak do toho vkládáte tady ty všemožný barevný dílce. To je prostě paráda. To se mi strašně líbí. Tak já myslím, že to nemusím tak úplně natahovat, ten unboxing. Protože to je všechno, co v té krabici je. Ještě můžu vyndat nějaký dílce. Jo, takhle to vypadá. To je všechno, co vlastně v té krabici najdete. Ale k té zábavě to plně stačí. Takže komu se to líbilo, určitě utíkejte do obchodu si to koupit. Protože to máme díky Blackfireu u nás v češtině. A komu se líbí moje videa, nechť mi může zanechat like nebo nějaký komentář. Nebo vy, co mě ještě neodebíráte, tak mě můžete odebírat. Každopádně sledujte mě na Instagramu a mějte se hezky. Hrajte hry.